Zdravíme vás ze studia TV AV Art. Pojďte se s námi podívat do naší kovárny. Momentálně se nacházíme v studentské kovárně AV Art Ostrava. Zde probíhá prakticky výcvik našich studentů a momentálně se tady nachází taky studenti z norské střední školy, která se nachází v Odě. Na její škole jsme se učili vyrábět nástroje klasickým způsobem a vyráběli jsme tam teda převážně sekery, které jsou specifické svou výrobou, že jsou z několika tí kusů svařované kovářsky ve Vídni. Right now I'm working metal rows in copper. Me and Thomas is doing this project together. This is the first one. I've actually never made a rose before. We have made a metal bowl, so we did the small pieces with different texture, then welded it together to make a bowl. So I've just cut out the small pieces of a circle and made the texture in the power hammer, and I just weld the pieces together. So these weld pieces or welding spots is part of my texture. I wouldn't say I have any specific preference when it comes to material. I like to vary it, so if that be mixed media, I don't have any problem with it. I've traveled with the Erasmus program twice before, also to the Czech Republic, and that was to Praha and Turnov. Pro AV TV, Jakub Zajíček, Voš, Ostrava Hrabůvka.